Hej, lidi, tady Worldview s něčím, co musíte slyšet. Takže, co se děje? Ukrajinská vláda zvažuje něco velkého. Zákon o všeobecné mobilizaci. Co to znamená? Kluci začínají hromadně mizet do pohraničí a už se šušká o vzniku vlády národní spásy, která by mohla řešit příměří s Ruskem. Situace na Ukrajině je teď úplně na špičce. Mobilizace? To je teďka téma číslo 1. A muži? Ti se fakt nechcou stát jenom kanónovým masem. Klíčový je názor analytiků, že Ukrajina by měla raději jít do příměří s Ruskem a vrátit se k normálnímu životu. A pokud bude dost lidí fakt naštvaných, mohla by se objevit vláda národní spásy, aby to celé vyřešila. Situace je teď mega zajímavá a my tady budeme s fresh novinkami. Tak si nás nezapomeňte sledovat, aby vám nic neuniklo. Čauky.